Tady. Je právě nějak před půlnocí a to je právě čas ideálně se projít na hřbitov. V odlehlý krajině. Se svítilnou. Jdeme se podívat. To je taková fajn keška, že musíme najít na nějakým náhrobku jméno. Wie alt war Irena Brokl? Kolik let se dožil Alexander Benda? Tak hledáme pana Bendu. Píšky, tady bylo nějaký jméno. Je tam ještě nějaký, ne? Jo. Tady. Irena Brokl. Počkej, kolik bylo Broklový, když zemřel Brokl? Tady Benda. Jezus. To tam pak dodáš, ty. A blbý, že tam je tma, nikdo nic nevidí. Je půlno. Tady svítilničku mojí uvidí. Nepil jsi? Nepil jsem. To ne, to bude někde kultivovaný. Je dobře, že máš svítilnu, že tě najdu. Až zhasnu, až se budu vykutálet, až to uslyšíš. Ale Benda. Kdybych měl zapalovač, tak tady zapálím, aspoň si to. Já jsem jel vzít, já jsem na ně koukal ty sirky. Myslím, jsem šel, nebo nezal. Neuzmul jsem je. Ale jak to šajní ta bunda, ten mazec. Radši ho budu hledat. Seifert. Koho mám hledat? Nevím, teď jsem nahledný video. Prezi. Poslední. Máme ho kůlka jednou šatýho. Ciferace data. Ale to počtu úmrtí. No tak máme potřebný indicie a opuštíme hřbitov. Hurá na finálku, snad. To nejde vidět, že to nesmíne to světýlko. Na hřbitově. 40 metrů, že jo? To bylo nic chodit. Tady, strom. A je tam nějaký hint? No, jestli jsme to nějak neprovázli, ty čísílka tam. Jak jsme asi proházeli, vole? Navigovat. 7 metrů. Tam. No tak to ukazuje nikam. Tak, tada, zde. Na polovní cestě. Máme tady chybičku. Jdeme ještě 25 metrů tam. Jo. Nemůžu skopnout, co pak nic neslyším. Jakýho predátora semku. Na shle. Čau.